V 17. kole východočeské ligy mužů přivítali českotřebovští basketbalisté ve žluto-červeném soupeře z Týniště nad Orlicí. Hosté nastoupili v červeném a byli favoritem střetnutí nejen proto, že okupují přední příčky tabulky, ale jejich výhodou měla být i širší soupiska. Většinu sezóny jsme jezdili v 6, 7, 8 lidech, dneska je nás 10, takže se s tím i trošku perem, protože ta rotace je trošku jiná. Se sestavou jsou poslední dobou velký problémy, trápí nás zranění těch starších hráčů, takže se musíme doplňovat dorostencema. Průběh první čtvrtiny naznačil, že domácí neměli v úmyslu dát se svému protivníkovi zadarmo. Útok střídal útok. Přesnější mužku ale měli v závěru úvodní části hry hosté a dostali se tak do průběžného vedení 32-26. My jsme to tak čekali, ono je to, že soupeř je kvalitní, jsou vlastně druhý v tabulce a jsou to sami dobrý střelci, ale trošku pomalejší hráči, takže my se snažíme hrát rychle. První čtvrtina byla taková hurá basket, bylo to nahoru dolů, padlo hodně bodů, moc se nebránilo. Druhá čtvrtina mnoho změn nepřinesla. Na jejím konci se rozdíl ve skóre snížil na 5 bodů. Nepříznivý stav 39-44 chtěli domácí změnit využitím své největší zbraně. Naše rychlé nohy, protože to je to, co na tenhle zápas může vyhrát, když udržíme tempo ve hře, unavíme, nebudou dávat tolik bodů. Uvidíme, jak se vyvine v druhém poločase, jestli vydržíme se silami a taky jestli nepřijdou s nějakou změnou obrany, což očekáváme. Hosté však o své slabině věděli. Vyvážit i naopak měli jejich přednosti. Když jsme starší tým, tak naše slabiny jsou hodně v rychlosti, ale já si myslím, naše síla je pod košem a střelba trojek. Česká Třebová nakonec Týništi podlehla konečným výsledkem 74-84. V domácím dresu se nejvíce dařilo věkem ještě dorostenci Davidu Steinerovi. Ten nastřílel celkem 17 bodů. František Kusí, OIK TV. Mužů přivítali českotřebovští basketbalisté ve žluto-červeném soupeře z Týniště nad Orlicí. Hosté nastoupili v červeném a byli favoritem střetnutí nejen proto, že okupují přední příčky tabulky, ale jejich výhodou měla být i širší soupiska. Většinu sezóny jsme jezdili v 6, 7, 8 lidech, dneska je nás 10, takže se s tím i trošku perem, protože ta rotace je trošku jiná. Se sestavou jsou poslední dobou velký problémy, trápí nás zranění těch starších hráčů, takže se musíme doplňovat dorostencema. Průběh první čtvrtiny naznačil, že domácí neměli v úmyslu vzdát se svému protivníkovi zadarmo. Útok střídal útok. Přesnější mužku ale měli v závěru úvodní části hry hosté a dostali se tak do průběžného vedení 32-26. My jsme to tak čekali, ono je to, že soupeř je kvalitní, jsou vlastně druhý v tabulce a jsou to sami dobrý střelci, ale trošku pomalejší hráči, takže my se snažíme hrát rychle. První čtvrtina byla taková hurá basket, bylo to nahoru dolů, padlo hodně bodů, moc se nebránilo. Druhá čtvrtina mnoho změn nepřinesla. Na jejím konci se rozdíl ve skóre snížil na 5 bodů. Nepříznivý výstav 39-44 chtěli domácí změnit využitím své největší zbraně. Naše rychlé nohy, protože to je to, co na tenhle zápas může vyhrát, když udržíme tempo ve hře, unavíme, nebudou dávat tolik bodů. Uvidíme, jak se vyvine v druhém poločase, jestli vydržíme se silami a taky jestli nepřijdou s nějakou změnou obrany, což očekáváme. Hosté však o své slabině věděli. Vyvážit i naopak měli jejich přednosti. Když jsme starší tým, tak naše slabiny jsou hodně v rychlosti, ale já si myslím, naše síla je pod košem a střelba trojek. Česká.